Přátelé a moje milované spřízněné duše, vítejte u tohoto videa, kde vás provedu chrámem krystalů. Chrám krystalů je nová členská sekce, meditační platforma, kterou jsem pro vás začala tvořit, abyste měli místo, kam se můžete každý den nebo několikrát do týdne vracet, zrelaxovat se, odpočnout si. Ale zároveň je to místo, kde na sobě můžete pracovat, léčit se, prohlubovat svoje napojení, svoji intuici, duchovně se rozvíjet a přeprogramovávat svoje podvědomí. Pojďme se tedy společně podívat na to, co všechno se již v chrámu krystalů nachází, co tam v tuto chvíli najdete. Toto je brána, úvodní obrazovka, kterou uvidíte, jakmile se přihlásíte do své členské sekce. A hned pod ní už jsou jednotlivé kategorie meditací. Budete mít přístup do těch meditací podle toho, jakou úroveň členství si vyberete. V tuto chvíli je dostupná pouze první úroveň členství, která zpřístupňuje meditace pro každý den, čakrové meditace a šamanské meditace. Ostatní skupiny meditací budou potom přístupné v rámci další úrovně členství, ale tu teď teprve tvořím, takže na tu si ještě musíte chvilinku počkat. Tak, těm jednotlivým kategoriím se ještě vrátíme, ale teď se budeme podívat ještě dál tady na tu úvodní stránku. Máte tady sekci jak na meditace, kde je několik základních videí o tom, jak funguje tahle platforma, jak s ní pracovat, jak se na ní pohybovat, jak správně meditovat, jak si připravit prostor pro tu meditaci, jaké pomůcky můžete při meditaci používat. A pak tu máte video, jak vlastně meditace fungují a proč jsou skvělým nástrojem právě pro ten osobní růst a transformaci. Jako další sekci jsem pro vás připravila pomůcky k meditacím. Tady máte inspiraci na pár voných tyčinek, krystalů nebo třeba i vykuřovadel. To všechno jsou skvělé pomůcky, které vám pomůžou vaši meditační praxi a meditační prožitek ještě více prohloubit. Takže pokud rádi pracujete s těmito věcmi, tak máte možnost se tady inspirovat. A pokud vás něco zaujme, tak můžete si to přímo i pořídit na e-shopu The Body Temple, kde pro vás každou jednotlivou věc ručně vybírám. No a na závěr tu máte nějaké krátké uvítání a povídání. Pojďme se teď tedy společně podívat na ty jednotlivé meditační kategorie. Meditace pro každý den, čakrové meditace a šamanské meditace. Meditace pro každý den, když si otevřete, tak tam už máte k dispozici asi 15 nových meditací. Ještě jich pár v následující týden doplním. A to jsou meditace, které vás budou provázet v průběhu vašich dnů. Máte tady meditace pro skvělé ráno. Máte tady také meditace pro hladký průběh dne, například meditaci pro sklidnění mysli, meditaci pro odpolední očistu po práci, nebo SOS, okamžité navýšení vibrací. Potom tady máte meditace pro večerní relaxaci a uvolnění. A jako bonusovou meditaci jsem pro vás vytvořila meditaci na splnění přání. Tak věřím, že tu si obzvláště užijete. A na konci každé té sekce je vždycky seznam všech těch meditací, takže si můžete takhle zatrhávat. A potom, když bych restartovala stránku, tak tady se vám potom, můžu vám to i ukázat, tady se vám potom načte, kolik procent už máte z té dané stránky odmeditováno. Takže pro ty z vás, kdo takhle rádi sledujete svůj pokrok, tak můžete si i takhle zaškrtávat.
No a tady dole se můžete dostat do další kategorie. Tak půjdeme se podívat do čakrových meditací. Dala jsem vám semka i vaše oblíbené meditace z mého YouTube kanálu. Takže tady najdete těch 7 základních meditací, které jste možná už na mém YouTube kanálu objevili. A pokud se vám líbily, pokud vás bavily, tak věřím, že si tady tuhle novou meditační platformu zamilujete. Zatím je tam těch meditací přibližně 15 nových, které ještě nikde jinde nejsou. Takže máte poprvé možnost si je vyslechnout, zameditovat si s nimi, ale do budoucna tam těch meditací bude mnohem, mnohem více. A budou tam i další videa o osobním růstu, o mých vlastních procesech. Takže se ta členská platforma bude neustále rozrůstat a ten obsah bude velice různorodý a pestrý. Tak, potom tady máte novou meditaci harmonizace základních čaker, to je na všech 7 čaker. A potom tady v téhle sekci budou i meditace na vyšší čakry, o kterých se tak často nemluví. Ale ve skutečnosti těch čaker máme ne 7, ale 12. Takže tady se potom seznámíte s těmi dalšími čakrami. A opět tu máte seznam, kde si můžete zaškrtávat svůj pokrok. Tak a poslední jsou šamanské meditace. V této sekci tam zatím žádná meditace není, ale věřím, že už příští týden se mi podaří nějakou šamanskou meditaci vytvořit. Moc se na to těším, protože mi jedna velice vnímavá dušenka řekla, že jsem v minulém životě byla šamanka a se mnou ta informace velice rezonuje, takže se těším, že se propojím tady s těmi kódy mojí duše a přenesu nějaké své staré znalosti a schopnosti z toho minulého života i sem pro vás a že vás provedu zajímavými šamanskými meditacemi a třeba i nějakým ceremoniálem, když to přijde. Takže to je základní úroveň chrámu krystalů. Je to úroveň zasvěcenec, zasvěcenkyně. A pokud vás zajímá, jak se můžete do toho chrámu krystalů dostat, tak je to jednoduché na mé stránce www.themindtemple.com. Najdete hned v úvodu chrám krystalů. Na to si kliknete a dostanete se na stránku, kde se dočtete všechny informace ohledně chrámu krystalů. Je tady krátké povídání o tom, jak jsem vlastně dospěla do toho, že jsem začala tady tu meditační platformu tvořit, co vám členství přinese a co je obsahem té meditační platformy. To je to, co jsme si ukázali teďka tady v tom videu. A tady už máte možnosti toho členství. Vidíte, že jsou aktuálně 2 úrovně, pouze ta zasvěcenkyně, zasvěcenec je nyní k dostání a velekněžka, velekněz bude k dostání už brzo. Věřím, že třeba do 1-2 měsíců. Pokud se nyní přihlásíte do úrovně zasvěcenkyně, zasvěcenec, můžete pak svoji úroveň změnit. Takže pokud vás to láká, můžete se přihlásit a začít meditovat s těmi meditacemi pro každý den, s těmi čakrovými meditacemi a již brzy i s nějakými šamanskými meditacemi. A další věc je, že já to vnímám tak, že chrám krystalů je prostor, který já tvořím. A pro všechny z vás, kteří se rozhodnete vstoupit do tady toho chrámu krystalů, tak vás beru jako svou rodinu, své blízké přátele. A proto jsem se rozhodla, že pro všechny, kteří se stanou členy chrámu krystalů, budu nabízet individuální sezení se slevou 10%. Takže vždy, když budete mít platné členství, máte nárok na 10% slevu na jakékoliv individuální sezení se mnou. A do budoucna určitě vymyslím ještě nějaké další způsoby, jak
přinášet mé komunitě radost, ale to všechno je proces. Jsme teďka na začátku s tím chrámem krystalů a já se moc těším, kam se to bude rozvíjet. Takže pokud vás chrám krystalů zaujal a slyšíte, že vaše duše touží potom vstoupit, tak já budu moc ráda, když se uvidíme uvnitř. Budu dělat i to, že se budu členů chrámu krystalů pravidelně ptát, jaké další meditace nebo jaké další nahrávky by si přáli nebo potřebovali pro svůj další duchovní a osobní rozvoj. Takže to bude taková naše společná tvorba a společné rozrůstání toho chrámu krystalů. Tak se na vás na všechny moc těším.